Tak, aby sa tak rade predstavil, neviem, či to mám nejako interpretovať, alebo povedz pár viet o sebe, predstav sa, si tu aj s manželkou, aj s kamarátmi, tak povedz pár viet o sebe a budeme rádi, keď sa sdělíš. Já jsem velice vděčný za tu milou příležitost, že tady můžu být toho dnešního večera s vámi. Já se jmenuji Radek Kolařík, jsem z Kuřimy, to je kousek od Brna. Já si tady musím nastavit hodiny, abych nepřetáhl. Zrovna se mi to zaseklo. Tak musím se přetáhnout. Tak to nefunguje. A jsem ženatý s Lorou, 12 let, máme 5 dětí, 4 jsme nechali doma, jedno jsme přivezli sebou, takže to naše páté je tady s námi. A jsem velice vděčný za to vaše společenství. Cítím se tady jako doma. Ty vaše bratry, kteří věrně jezdí za námi do Čech, ať už je to Michal, Petr, David, Tomáš, tak pro mě jsou to vždycky takový mušketýři, jak byli 3 mušketýři, kteří byli v tom příběhu, takže přijedou a jsou to bratři, kteří milují písmo, kteří milují Pána Boha. Mě je to velikým povzbuzením, že můžu být dneska mezi vámi. Nemám nic dalšího, čím jsem se představil, jsi mě úplně zaskočil. Tak snad to stačí, ale kdybyste se chtěli na něco zeptat, tak já vám potom rád odpovím, nebo můžeme mít čas pro otázky a odpovědi. Stačí to takhle, teď jo? Hej. Jo, hej. Manželka se mě ptala po cestě sem, ty jsi zlatý, jsi mi tam nastavil stopky, jo, že za 15 minut mám končit. Nevím, jestli stihnu. Ne, to je Manželka se mě ptala, jestli budu dnešního večera kázat slovensky, tak kdyby jsem kázal slovensky, by to bylo velice krátké. Já znám 3 slova. Čučorietky, ťava a pak drevo kocůr, ale to mi říkali, že není slovenské slovo. Já jsem myslel, že to je veverka, ale prej to není veverka. Jak se řekne slovensky veverka? Veverička. Veverička, tak ne drevo kocůr, ale já pro vás mám jednu pasáž, nebo tak, my budeme ve více pasážích. Bratr David mě požádal, jestli bych mohl mluvit na téma Vezmeš si mě. Pro mě je vždycky velice těžké být někde na nějakém jiném místě. U nás ve sboru v Kuřimě je to velice jednoduché. My otevřeme Bibli, tam, kde jsme minulý týden skončili, tam začínáme, procházíme biblické knihy jednu za druhou, kapitolu po kapitole, verš po verši, abychom nic nevynechali. A tak když je nějaké téma, tak já jsem z toho vždycky takový celý nesvůj. Ale je jedna pasáž, na kterou bych se chtěl zaměřit. My se k ní postupně propracujeme. Jestli máte písmo, tak si můžete otevřít do listu Efeským, do 5. kapitoly. A já přečtu od 21. verše. Někdo to tušil, jo? Někdo tady říká, to jsem přesně věděl. Já už nás budeme masírovat. Tak to byla taková vodná pasáž, která si myslím, že je dobrá, abychom z ní dneska mluvili. Ono to zabere nějaký čas, než se k ní propracujeme. Nevěděl jsem, kdo tady dneska bude, nevěděl jsem, jak jste na tom, a tak bych se chtěl dotknout několik dalších témat předtím, než přistoupíme k tomu tématu. Vezmeš si mě. Tak já budu číst z listu Efeským z 5. kapitoly od 21. verše až do konce té kapitoly a potom se pustíme do těch věcí, které jsou před námi. Podřizujte se jeden druhému v bázni před Kristem. Ženy, podřizujte se svým mužům jako Pánu, neboť muž je hlavou ženy, jako je Kristus hlavou církve. On je zachráncem těla. Ale jako církev je podřízena Kristu, tak i ženy ve všem svým mužům. Muži, milujte své ženy, jako i Kristus miloval církev a sám sebe za ní vydal, aby ji posvětil, když ji očistil vodní koupelí v slovu. Aby sám sobě postavil slavnou církev, která by neměla poskvrny ani vrásky, ani čehokoliv takového, ale byla svatá a bezúhonná. Takto jsou povinni muži milovat své ženy jako svá těla. Kdo miluje svou ženu, miluje sebe. Neboť nikdo nemá své tělo v nenávisti, ale živí je a pečuje o ně, jako i Kristus o církev. Vždyť jsme údy jeho těla, z jeho masa a z jeho kostí. Proto opustí člověk otce i matku a přilne ke své ženě a budou ti dva jedno tělo. Toto tajemství je veliké, vztahuje je však na Krista a na církev.
ale také jeden každý z vás, ať miluje svou ženu jako sám sebe a žena, ať se bojí svého muže. Pane Boží Otče náš, my přistupujeme před tvou tvář s bázní. Děkujeme ti za tvé slovo, děkujeme i za tu část toho slova, kterou jsme mohli číst. A Bože, prosím tě o to, aby si nás učil ze svého slova svým Duchem Svatým, aby to bylo k našemu růstu a k tomu, abychom měli moudrost těch věcech, které jsou před námi v našich životech, tak jak se budeme zamýšlet nad manželstvím, nad vztahy. Prosím tě o to, aby si mě dnešního večera použil a tak, aby to všechno bylo ke tvé slávě. Za to tě prosím jméno našeho drahého Spasitele, Pána Ježíše Krista. Amen. Tak ta otázka, kterou máme před sebou, je otázka, vezmeš si mne? Proč se vůbec lidé, ať už jsou to křesťané nebo nekřesťané, zaobírají otázkou, jestli si mě vezmeš? Nemíněno, jestli všichni si vezmete mne, ale když přijde na muže a ženu. Proč jednoduše muž nejde a neukořistí nějakou ženu a pak nejde do nějakého dalšího bytu, dalšího domu, tam neukořistí nějakou další? A proč nemá muž tlupu žen, které by za ním běhaly? A proč se lidé vůbec zaobírají otázkou, vezmeš si mě? Proč lidé si chtějí někoho brát nebo na druhou stranu doufají, že si někdo vezme je? A proč lidi kolem nás šokuje nevěra? Proč na téhle zemi nenajdete kulturu, ve které by neexistovalo manželství? Proč toužíme potom, abychom si někoho vzali? A ta odpověď je z Boží milosti nám, křesťanům, velice zjevná. Ta odpověď je v Božím slově. Ten důvod, proč si chceme někoho vzít, ten důvod, proč není kultura na téhle zemi, kde by neexistovalo manželství, je protože manželství je Božím stvořením. Manželství je Boží institucí. Pán Bůh stvořil každého jednoho z nás, stvořil nás jako muže a ženu a stvořil nás tomu, abychom strávili celý život, jeden muž s jednou ženou na celý život v manželství. A ten důvod, proč se lidé ptají, vezmeš si mne, najdeme na samém začátku Bible. Já budu procházet jednotlivé pasáže, jestli chcete, můžete se do nich dívat a kontrolovat mě. Případně si vždycky můžete udělat poznámku a zkontrolovat to až doma, abyste věděli, že si nevymýšlím. Ale ten důvod, proč se lidé ptají, vezmeš si mne, proč se zaobírají tou otázkou, je v Genesis 1. kapitole. Pamatujete si, co se stalo v Genesis 1. kapitole? A Bůh tvoří, že? Slovem tvoří všechno, co je kolem nás. A možná jste si všimli, že když stvořil zem a světlo, tak řekl, je to dobré. Když stvořil souš a vody, řekl, je to dobré. Když stvořil stromy, rostliny, řekl, je to dobré. Když stvořil světla na nebeské klenbě, když stvořil vodní a létající a suchozemské tvory, zvířata a ryby, ptáky, nejrůznější tu havěť, tak řekl, je to dobré. A všechno bylo velice dobré. A když se dostanete do Genesis do 2. kapitoly, tak najednou poprvé vidíte Boha, jak říká, že něco dobré není. Něco v tom stvoření, které on stvořil, které bylo dobré a všechno, co stvořil, bylo dobré, tak přichází v 2. kapitole bod, kdy on říká poprvé, že něco dobré není. Ve 2. kapitole v 18. verši čteme, není dobré, aby člověk, muž, aby ten mužský člověk byl sám. To není dobré, všechno je dobré, ale pro člověka, pro muže není dobré, aby byl sám. A tak Bůh se rozhodl, že mu stvoří pomoc, je mu rovnou ten protějšek a přivádí před Adama jedno zvíře za druhým a v žádném tom zvířeti Adam nenachází pomoc jemu rovnou, nenachází tam ten protějšek. Až ve 22. verši čteme, že Bůh stvořil ženu z Adamova žebra. Adam zajásal a říká, to je kost z mých kostí. A potom tam čteme ve 24. verši ten důvod, že tohle je ten důvod, proč muž opustí své rodiče a přilne ke své ženě, budou jedním tělem. A v tenhle ten moment je všechno dobré. Pro člověka nebylo dobré, aby byl sám. A tak to je ten původ manželství. Pokud se ptáte otázku, kde se vzalo manželství, manželství je Božím stvořením. Bůh stvořil muže a ženu, stvořil manželství, řekl, jak manželství funguje a my v Genesis 1. a 2. kapitole vidíme tu instituci manželství. A my, když mluvíme o manželství, tak víme, že manželství je smlouvou, je to svatá instituce, není to lidský výmysl, není to výmysl nějaké kultury, je to svatá smlouva, do které lidé vstupují před Bohem. Bůh je svědkem téhleté smlouvy, ať už jsou lidé věřící nebo nevěřící. Tím, že manželství je jeho výtvorem, tak každý jeden člověk vstupuje do té manželské smlouvy před Boží tváří. A tak
Manželství je také tím jediným místem, kde můžeme vyjádřit tu naši sexuální touhu, že? My všichni víme, že jsme stvořeni jako sexuální bytosti a sex a intimnost je dobrá, je to Bohem stvořeno. Bůh vymezil hranice, kde ta intimnost má to své místo a ta hranice je právě v tom manželství. A ten to bezpečné, to bohulibé místo k naplnění těch našich sexuálních potřeb, a nejenom samozřejmě těch sexuálních potřeb, manželství není jenom o tom, abychom naplnili naše sexuální potřeby, tak je právě v tom manželství. A všimněte si, že to místo není ve smelstvu, to místo není v pornografii, to místo není v chození s nějakým klukem nebo s nějakou slečnou, kde laškujeme a flirtujeme a užíváme si věci, které patří až do manželství. Manželství je tím místem, kam patří všechny tyhle ty věci. A tak to, co já bych chtěl říct na začátek, je, že manželství je pro většinu, ale ne pro všechny. Možná tady sedíte a možná nemáte vůbec myšlenky na manželství a já bych vám chtěl říct, že je to v pořádku. Že pokud budete svobodnými celý život, je to v pořádku. Nejste divnými, nejste méněcennými, nejste horšími křesťany. Bůh někomu někoho povolává do manželství a někoho povolává do svobody. Kdybyste se podívali do Matouše 19. kapitole 12. verše, tak zjistíte, že někteří lidé, eunuchové, se rozhodli zůstat eunuchy pro Boží království. Je to jejich vlastní volba. A v 1. Korinským 7. kapitole čteme v 7. verši, že svoboda je obdarováním od Boha. Bůh někomu dává dar svobody, aby zůstal svobodným, a někomu dává dar toho, aby vstoupil do manželství. Je tak, pokud tady dneska sedíte a říkáte si, přišel jsem asi úplně mimo, mluví se o manželství, já jsem svobodný, chci být svobodný a doufám, že budu vždycky jenom svobodný, tak já vám jenom chci říct na začátek, že je to v pořádku, je to Boží obdarování a nemusíte se cítit pod žádným tlakem. Boží slovo říká, je dobré být svobodný. Ale dávejte pozor, pokud jste ve svobodě, ta svoboda není dobrá proto, abyste mohli hrát víc počítačových her. Ta svoboda není dobrá kvůli tomu, abyste si mohli užívat života. Ta svoboda není dobrá, tak jak to apoštol Pavel v listu Korinským popisuje, kvůli tomu, že můžete být zaměřeni na sebe, že můžete být sobecký, že nemusíte nikomu sloužit a můžete si dělat, co chcete. Ten důvod, proč apoštol Pavel říká v 7. kapitole, že svoboda je dobrá, je například v 2. verši, 25. verši, protože čas je zkrácený. Čas je zkrácený a když jste svobodní, máte více času na to sloužit Pánu, máte více času na to sloužit Kristu. Ve 35. verši apoštol Pavel říká, že svoboda je dobrá, protože nás vede k nerušené oddanosti Pánu. Tak pokud jste svobodnými, je to v pořádku, je to dobré, ať už z vlastní volby nebo tím Božím obdarováním, ale ne proto, abyste byli sobeckými, ne proto, abyste byli zaměřeni na sebe, ale proto, abyste mohli sloužit Pánu. Pokud ale toužíte po manželství, pravděpodobně vás bude většina, možná jste v manželství, možná jste zasnoubení. Pokud nemáte dar svobody, pokud jste páleni vášní a manželství slouží i na to, aby ta vášeň byla uspokojena, to si myslím je jeden z důvodů, proč nám Bůh dal sexuální touhu, aby nás přiměl k tomu manželství, aby jsme hledali odpověď na tu touhu v tom manželství. Tak ta otázka, která je s tím spojená, je, jak najít ženu nebo muže, že? Možná jste si říkali tady, bratr Tomáš už asi ne, ten je zasnoubený a těší se na brzkou svatbu, ale možná jste si říkali nebo si říkáte, jak najdu muže, jak najdu ženu. Já mám pro vás špatnou zprávu. Já vám na to nedám odpověď toho dnešního večera. Takže pokud jste čekali na odpověď, můžete odejít, nemusíte už ztrácet čas. Mě můj vedoucí dorostu před 20 lety, možná před 18-17 lety, když jsem za ním přišel a říkal jsem mu, jak ji najdu, jak ji poznám. On se zamyslel a říká, to poznáš. Já jsem si říkal, co to tě platí? Takováhle biblická, teologická, hutná odpověď, toto poznáš. Jak najít ženu, jak najít muže? Bratře a sestry, já bych chtěl říct několik věcí, které vy znáte, abych je jenom rád zopakoval. 1. Korinským 7:39 mluví o tom, že pokud jsme křesťané a patříme Kristu, potom pouze v Kristu. Křesťané s křesťany, to je ta jediná oblast, kde můžeme hledat muže nebo ženu. A 2. Korinským 6. kapitola 14. verš, tam se píše o tom, že nemáme táhnout jeho s nevěřícími, jaké má společenství světlo s temnotou. Potřebujeme stejný základ, potřebujeme stejný cíl, potřebujeme stejné normy, potřebujeme stejného Pána. A tak Boží slovo křesťany velice jasně volá k tomu,
aby křesťani hledali mezi křesťany, aby křesťani s křesťanami stavili manželství na tom základu, který je v Pánu Ježíši Kristu. A tak jak najít ženu, to, co už jste asi milionkrát slyšeli od vašich kazatelů, modlete se. Potřebujeme se modlit, že? Já to neberu jako klišé, ale já bych řekl, modlete se o 106. Pán Bůh je svrchovaný, Pán Bůh nám dává dobré dary, Pán Bůh má všechny věci pod kontrolou, Pán Bůh ještě než stvořil ten svět, tak věděl, koho si vezmete, přichystal vám manžela nebo manželku. Buďte trpěliví, spolehněte se na jeho svrchovanost, nikam nespěchejte a modlete se, spolehněte se na ně, ale když čekáte, když se modlíte, já bych vás chtěl pozvít tomu, abyste neseděli doma na gauči. Já nemyslím, že Pán Bůh funguje tím způsobem, že vám nějaká manželka přiletí oknem k tomu počítači a řekne tady jsem, ale že potřebujeme být aktivními. Je dobré, když jezdíte na křesťanské konference. Já nevím, proč bratr Petr, Michal, další bratři jezdí až do Brna na křesťanské konference. Chtějí určitě studovat Boží slovo a jsou rádi mezi křesťany, nevím, a nechci nic naznačovat. Ale je dobré být na křesťanských konferencích, je dobré být ve shromáždění, je dobré jezdit na ostatní mládeže, pokud hledáme křesťanské ženy a křesťanské muže, je dobré být mezi křesťany. Modlete se, buďte aktivní, koukněte se kolem, buďte zapojeni ve službě a když sloužíte a vidíte, že někdo slouží vedle vás a jdete stejným směrem a máte stejné touhy a chcete jít za Kristem, možná by bylo dobré, kdyby jste šli za Kristem spolu, že? Možná někde u hraní počítačové hry zjistíte, že nějaká křesťanka hraje taky počítačové hry. Možná? Nevím. Zase není to manželství, o které chceme usilovat, ale se omlouvám, jestli jste se někdo našel přes internet. Tak potom můžete vymazat z toho záznamu. Tak to, na co já bych chtěl dát důraz, je spíš než být trápen otázkou, kde najdu zbožnou ženu, jak ji poznám, která je ta pravá, tak jak se s tím možná trápíte, já vím, že já jsem se s tím hodně trápil, tak možná než se soustředit na tuto otázku, tak si položit jinou otázku, a to je, jak já se můžu stát v tomhletom čase tím pravým, jak já se můžu stát tím zbožným, jak já můžu v tomhletom čase, který mi Bůh dává, když ještě manželku nemám, připravit sebe na ten vztah a připravit sebe na to, aby když se někoho zeptá, vezmeš si mě, tak aby ona měla všechny možné důvody k tomu, aby řekla, že si mě chce vzít, protože jsem zbožný, protože sloužím Kristu, protože ho následuji, protože ho miluji. Tak možná ne až moc jakoby přehnaně ztrácet čas na to, jaký najdu a která je ta pravá, ale soustředit se na to, abych byl tím mužem, který bude tím pravým. Pokud jste nikdy nečetli knihu Přísloví 31. kapitolu, tak ženy, vy chcete být žena Přísloví 31. kapitoly. A muži, vy chcete hledat ženy, které ladí s tím popisem ženy, která je v Přísloví 31. kapitole. My se k tomu dostaneme. Kam se nedostaneme je, muži, vy chcete být mužem, který je popsán v Jobovi v 31. kapitole. Já vím, že to zní divně, jo, všichni mu umřeli a všechno přišel, ale přečtěte si Joba 31. kapitolu a ženy, přečtěte si Joba 31. kapitolu a podívejte se, co Job říká, jaký Job není, co všechno nedělá, co je mu cizí, do čeho všeho se nezaplétá, na koho se spoléhá a to je muž, kterého vy chcete hledat. Tak ženy, buďte ženou Přísloví 31, muži, buďte mužem Job 31, to jsou dobré začátky, kde začít, když se připravuje na to, abych byl mužem v tom manželství. Já bych vám chtěl říct, že manželství není finální odpovědí na vaši radost. Někdy lidé, jako jste vy, si říkají, až budu v manželství, až budu mít manželku, a Tomáš si říká, až budeme mít po svatbě, budu nejšťastnější a moje radost konečně bude naplněna. Já bych vám jenom chtěl říct, že manželství není ultimátní konečnou odpovědí na vaši radost. Nechci nikoho zklamat, nechci vám zkazit vaše sny, ale potřebujete vědět, co je biblické. Ta radost přichází z toho, že, jak říká Pán Ježíš u Jana 15. kapitoly, že zachováváme jeho přikázání. Když chodíme po jeho cestách, když ho milujeme, když ho následujeme, to je, odkud přichází naše radost. Naše radost úplně, plně nemůže být naplněna nějakým jiným hříšníkem. Víte proč? Protože jeden hříšník plus druhý hříšník se nikdy nerovná 0 hříchu. Ten druhý hříšník vás vždycky zklamá. Ten druhý hříšník na vás bude někdy hnusný a ošklivý a bude se s vámi hádat.
ten jediný, to jediné naplnění radosti je očividně u Krista. A tak ne, kde je slečna dokonalá, ale možná spíše jsem připraven. Jsem já dokonalý, jsem já zbožný. A připravit se na to, než se zeptám, jestli se mě někdo veme. Já bych vám chtěl říct věc, která není moc populární, ale já jsem se nepřijel, aby jsem řekl něco populárního. Já jsem přijel, aby jsem sdílel to, co si myslím, že má svůj základ v Božím slově. Chtěl bych vám jenom říct ještě formou úvodu, dlouhého úvodu. Chození není místem na přípravku. Já osobně si myslím, že chození není v celku vůbec dobrým nápadem. Myslím si, že všechny ty věci, které lidé dělají v chození, můžou dělat i mimo něj a to jediné, k čemu chození mnohokrát slouží, je, že to dává prostor k tomu mylnému předpokladu, že můžeme být fyzickými, že? Lidé si říkají, chceme se poznat, chci zjistit, jestli ta sestra nebo ten bratr je ten pravý. Chceme zjistit, jak fungují, jak slouží a proto spolu musíme začít chodit. Já bych vám chtěl říct, že nemusíte, že můžete toho druhého člověka poznávat jako sestru nebo jako bratra v Kristu, nemusíte s ním chodit, můžete ho poznávat v prostředí církve, můžete ho poznávat v prostředí jejich přátel, tak jak slouží, jak jezdí na konference, jak jezdí na různé křesťanské akce, můžete je poznávat v prostředí jejich rodiny a nemusíte s tím člověkem vůbec chodit. Můžete velice jednoduše zjistit, jestli je to člověk, který jde stejným směrem, který je zbožný, který miluje Krista, aniž byste s ním chodili. Ta výhoda, kterou to má, je, že si nebudete mylně myslet, že na něj máte nárok. Já když vidím lidi, kteří spolu chodí, tak je to většinou velice fyzické. A myslím si, že je to právě kvůli tomu, že si myslí, že už v tom chození mají na sebe nárok. Ale já bych vám chtěl říct, a myslím si, že to není můj nárok, myslím si, že bych ho dokázal obhájit na základě slova, je, že na sebe nemáte fyzický nárok do momentu, než si řeknete ano, ano. Že ta žena je pro autoritou svého muže, pod vaši autoritu přechází až v momentě, kdy si ji vemete. Kristus buduje slavnou, čistou, vznešenou, majestátní, nádhernou církev, která není poskvrněna. A pokud se zaplétáme do něčeho tělesného s někým, kdo není naše manželka a máme myšlenky na to, kam všechny ty fyzické věci vedou, s někým, kdo není naše manželka, tak mám pocit, že to byl Pán Ježíš, který říkal, že je to smilstvo. Když myslím na někoho, kdo není naše žena, že bychom rádi dělali ty věci, které děláme jenom s naší ženou. To znamená, já beru ty věci velice vážně, protože si myslím, že Kristus je bere velice vážně. A Kristus bude slavnou, čistou církev bez poskvrny a já jako muž se mám starat o to, jako bratr v Kristu, aby sestry v Kristu byly čisté, svaté a až budu mít manželku, tak se starám o tu manželku, aby byla čistá a svatá. To znamená, to je jenom několik věcí kolem. Otázka toho, jestli jsem připraven. Přemýšlím na manželství, vezmeš si mě. Bratři, jste připraveni na manželství, pokud přemýšlíte o manželství? Sestry, jste připraveni na manželství, pokud se těšíte na to, až přijede rytíř na bílém koni a zazvoní, možná dneska ne na bílém koni, možná v bílém Bavoráku, nebo v bílém Mercedesu, nebo v bílém Citroenu, nebo já nevím, možná to není zrovna té značce auta. Ale jste připraveni. A já mám pár slov, hlavně pro muže. Když o tom přemýšlíte, kolik z vás je studentů? Jste tady studentama? Jsou tady nějací studenti? Tak pár studentů tady máme. Když o tom přemýšlíte, lidé se připravují 15, 20, někdy 25 let ve svém životě. 5 dní v týdnu, že několik hodin denně, 5 dní v týdnu, 4 týdny v měsíci, 10 měsíců v roce, 15 až 20 let na nějaké budoucí zaměstnání. A když přijde na manželství, které je daleko důležitější než nějaké zaměstnání, tak se lidé podívají na nějakou romantickou komedii a řeknou si, jsem připraven. Jak to bude fungovat. Celý život se budeme líbat a budeme jezdit na dovolené a budeme chodit na kafe a budeme strašně krásně, nikdy se nepohádáme, protože v těch komediích se nikdy nehádají. Myslím si, že po jednom filmu jsme připraveni. Ale pokud na zaměstnání se připravím 15-20 let, možná by bylo dobré stejně intenzivně se připravit i na to manželství. A tak jenom velice krásně formou toho úvodu, než se dostaneme k tomu listu Efeským. Já bych chtěl použít pár věcí, které sdílel můj velice dobrý bratr v Kristu Markus Denny, který je kazatelem v Kladně. Když půjdete na internet bskk.cz, najdete tam spoustu dobrých biblických kázání.
A on cituje z Matouše z 19. kapitoly ze 4. verše a tam čteme, nečetli jste, že ten, který stvořil člověka od počátku, učinil je jako muže a ženu. A řekl, proto člověk opustí otce i matku a přilne ke své ženě a ti dva budou jedno tělo. Takže již nejsou dva, ale jedno tělo. Co tedy Bůh spojil, ať člověk neodděluje. A tak my vidíme, že Bůh je stvořil jako muže a ženu. To je ten důvod, proč opustíš své rodiče, proto aby si přilnul ke své ženě. A tak vidíme tam to opustit a přilnout. A když přemýšlíme o tom, jestli jsme připraveni, tak se potřebujeme ptát otázku, jestli jsme připraveni opustit naše rodiče, že? Protože pokud nejsem připraven opustit své rodiče, tak nejsem připraven přilnout ke své ženě. A předtím, než se budu ptát, vezmeš si mě, a předtím, než se budu ptát, která je ta pravá, a předtím, než se budu ptát všechny tyhle ty věci, tak se potřebuju zeptat, jestli jsem připraven opustit, proto abych mohl přilnout. A bratr Markus zmiňuje 4 znaky toho, že jsi připravený. Ten první z nich je, prvním znakem je, že jste zralí a zodpovědní. Bratři, já se zaměřím hlavně na vás. Jste zralými v Kristu? Jste zodpovědnými v Kristu v běžném životě? Nebo vás někdo musí pořád někam vodit za ruku? Jste zralými a zodpovědnými, že když jsou dveře do Božího domu otevřené, vy tam jste, když je ráno, čtete písmo, modlíte se, trávíte čas na modlitbách, jste zralými a zodpovědnými v duchovních věcech. Jste zralými a zodpovědnými ve fyzických věcech. Umyju si po sobě nádobí, umyju si po sobě špinavé prádlo, dělám všechny tyhle ty věci, nebo vždycky zavolám na maminku a maminka mi vypadá, maminka mi uvaří. A vždycky mě kamarádi musí tahat do sboru, vždycky mě kamarádi musí vodit za ručičku, abych šel a četl písmo. Protože pokud máte opustit a přilnout ke své ženě a máte potom svoji ženu vést, bylo by zajisté dobré, abyste byli připraveni v tom smyslu, že jste zralými a zodpovědnými. Tím druhým znakem je, že jste připraveni být rodičem. Je to taková velice zvláštní věc, ale když se muž s ženou vemou, tak častokrát potom mají miminko. Nevím, jak je to možné, ale prostě se to tak nějak děje. A je to zajímavá věc, my od té doby, co jsme se s Laurou vzali, už máme 5. A prostě vždycky přiletí čáp, miminko si říkám, paráda, bomba. Ale potřebuje se ptát otázku, jestli jsi připraven být rodičem. Jsi připraven nejenom vést svou ženu, jsi připraven vést svoje děti. A je mi jasné, že v průběhu toho manželství nám Pán Bůh dává milost a nedostaneme ještě v průběhu toho manželství. Já se nesnažím říct, že máte být super hrdiny předtím, než jdete do manželství, ale potřebujete si uvědomit, že i tyhle ty věci jsou spojené s manželstvím a mohou nastat. Jsi připraven být rodičem. Tím třetím znakem je, jestli jsi připraven vést. Muži, jste připraveni vést? Ženy? Jste připraveni podřídit se? Jsi připraven vést? Sám chodíš s Bohem, sám studuješ písmo, sám se modlíš, sám sloužíš. Sám si rozhodný, jsi připraven dělat rozhodnutí. Jsi připraven dát svoji hlavu na špalek a udělat nějaké těžké rozhodnutí. Jsi připraven vést. Hledáš moudrost u ostatních bratří, že to je proces toho, jestli jsme připraveni vést. A tak pokud nejsme připraveni vést sami sebe, pokud nevedeme sami sebe, bratři a sestry, hlavně bratři, potom nejste připraveni opustit, protože když nevedete sami sebe, jak povedete rodinu, jak povedete děti, jak povedete svoji ženu, pokud neudržujete sebe ve svatosti a v čistotě a pokud netrávíte čas sami v písmu, jak budete kněžím a pastorem a pastýřem své ženě a svým dětem. Investujte čas do toho, abyste byli připraveni. A ten 4. znak je, jestli jste připraveni na fyzický život, na fyzický vztah, život v tom vztahu. Pokud nejste zotročeni pornografií, pokud nejste zotročeni sebeuspokojováním, vaše žena není náhražka pornografie, vaše žena není, nebo manželství není dveřmi k osvobození se od pornografie. Jste připraveni v tomhletom smyslu? Jste připraveni opustit své rodiče a mít intimní vztah se svojí ženou? Možná by bylo dobré, abyste měli práci, abyste měli peníze, abyste měli kde bydlet. Jako novomanželé bydlet u rodičů v kuchyni, v obýváku, možná není úplně to pravé ořechové pro to manželství. Jste připraveni opustit. A na druhé straně, jestli jste připraveni přilnout. A jste připraveni na tu neporušitelnou podstatu manželství, že my víme z Božího slova, že manželství je smlouvou před Bohem, která je neporušitelná. Pán Ježíš říká farizeům
aby to, co Bůh spojil, aby člověk nerozpojoval. Matoušovi 19. kapitole. Manželství je svatým svazkem v Božích očích. Je to svatá, neporušitelná smlouva. Samozřejmě lidé přijdou a řeknou, no ale je tam ta výjimka. My jsme vždycky tak strašně rychlí těm výjimkám, že nedáváme pozor na to, že manželství je neporušitelnou smlouvou. Jste připraveni přilnout? Jste připraveni říct, budu milovat tuto ženu, žádnou jinou. Protože manželství není o tom, že mám nějaké city, že mám nějaké myšlenky. A manželství je rozhodnutí někoho milovat. Manželství je vstupem do smlouvy, kdy říkám, já tě budu milovat, ať se děje cokoliv. Jste připraveni přilnout způsobem, už neexistuje otázka, jestli je nějaká lepší. Že? Častokrát máme ty, já jsem, jeden moment svého života jsem si říkal, tak já najdu tu pravou, ale co když za týden potkám tu pravou. A pak teda, když budu s tou pravou, co když za měsíc najdu tu pravou. Protože nechceme jenom tu pravou, my chceme tu pravou. A tohle není, jak funguje manželství, to není, jak funguje láska. Láska je rozhodnutí. Já budu milovat tebe. Tečka. Moje srdce je tvoje. Moje myšlenky jsou o tobě. Moje emoce jsou o tobě. A je úplně jedno, jestli je na světě ještě 350 milionů, já nevím čeho. Ty a já v manželství na celý život. A to je ten závazek, to je ta smlouva, to je ta neporušitelná podstata manželství. Jste připraveni opustit a jste připraveni přilnout? Pokud ne, já si myslím, že nemáte žádné právo na to být ve vztahu. Pokud nejste připraveni se s tou ženou vzít, pokud nemáte plány na svatbu, pokud zjišťujete, jestli je ta pravá nebo není ta pravá, udělejte něco vhodného pro sebe, udělejte něco vhodného pro tu sestru. Skoncujte s tím vztahem. Poznávejte se na rovině bratří a sester. Nepokoušejte vášeň, neprobouzejte lásku, pokud ještě nemůžete dát průchod. Připravte se. Průměrné manželství v České republice trvá 13 let. 50% manželství, myslím, celosvětově se rozpadají. Lidí, kteří vstoupili do manželství i mezi křesťany a nebyli připraveni, už je dost. Už nepotřebujeme další. Potřebujeme muže a ženy, kteří berou Boží slovo vážně, kteří se připraví, kteří budou stát na tom Božím slově, kteří budou za Kristem a když uvidí, že někdo vedle nich jde stejným tempem za Kristem, tak řeknou, jdeme spolu. Jdeme spolu, protože se nám bude sloužit dobře. Pojď, budeš mi pomocnicí, pojď, já tě povedu za Kristem a podívej se, tady je jak žiju. Zeptej se bratří, zeptej se mého kazatele, zeptej se mých starších, jestli jsem připraven. A tak se dostáváme k manželství. A já začnu rolí ženy. Ta role ženy je v mnohem jednoduchá. My jsme jeli sem a mluvili jsme s těmi lidmi, kteří byli u nás v autě. A já říkám, sestry, jestli pak víte, jakou roli má žena v manželství. A zaznělo mohutné podřídit se. A já říkám, a co si o tom myslíte? Jedna sestra říká, já se na to strašně těším. Já se těším na to, až budu mít muže, který mě povede a budu to mít strašně jednoduché, protože ho budu následovat. A to je jedinečný postoj. To je postoj, který nenajdete ve světě. To je postoj, který byste měli najít mezi ženami, které milují Krista, které milují Boží slovo, které rozumí tomu, jak to Pán Bůh stvořil. Tak ta první věc, a možná i poslední, v té roli žen. Já nevím, kolik bodů jsem si tady udělal pro ženy. Jeden. Ženy máte jeden bod, je to lehké. Podřízení se. Ve 22. verši 5. kapitoly listu Efeským čteme, ženy, podřizujte se svým mužům jako Pánu. Ta dobrá zpráva pro vás, pro ženy, je svým mužům. Ne všem mužům, kteří jsou na konferenci, ne všem mužům, kteří jsou ve shromáždění, ne všem mužům, kteří jsou kolem mě, ale tomu jednomu muži, který je váš, se podřizujte. To je dobrá zpráva. Tím se nám to hodně zlehčilo. Podřízení se neznamená, a já doufám, že už jste to slyšeli ve svých sborech, podřízení se neznamená méněcennost. Nikdy. V biblickém slova smyslu podřízení se neznamená méněcennost. Když apoštol Pavel učí o tom, že ženy se mají podřídit svým mužům, tak neříká, že jsou méněcenné, že jsou méně vyevolvované, vyvinuté, já nevím co, že s nimi můžeme zacházet jak s otroky, nebo uklízečkami, nebo služkami. Muž i žena jsou stvořeni k obrazu Božímu, že?
Oba dva jsou stvoření k Božímu obrazu. Oba dva jsou tím obrazem Božím, ale ten rozdíl je v tom poslání, ten rozdíl je v úkolech, ten rozdíl je ve funkcích, které mají. Když se podíváte na Boží trojici, že? Zajisté to znáte. Bůh Otec, Bůh Syn a Bůh Duch Svatý. Jsou všichni tři jedním Bohem? Je Bůh Otec Bohem? Ano. Je Bůh Ježíš Bohem? Je Bůh Syn Bohem? Ano. Je Bůh Duch Svatý Bohem? Ano. Jsou všichni tři 100% Bohem? Samozřejmě. To je o tom, jak křesťanství. Jeden Bůh existující ve třech osobách. Ale dávejte pozor, Bible velice jasně mluví o tom, že Syn se podřizuje Otci. Já jsem přišel na tenhle svět, abych naplnil vůli svého Otce. Duch Svatý se podřizuje Synu, protože Syn seslal Ducha Svatého. Syn seslal Ducha Svatého na tuhle zem. To neznamená, že Duch Svatý je méně Bohem. To jediné, co to znamená, je, že jsou všichni tři jedním Bohem, ale mají rozdílné funkce. A to je, o čem je to podřízení se biblicky. Ten Boží stvořitelský záměr pro rodinu i pro církev. Velice jasně z písma, i když lidé v dnešní době se to snaží dělat velice nejasné. Musí dělat různé takové gymnastické skoky v tom písmu, aby to obhájili. Ale Boží záměr pro rodinu a Boží záměr pro církev je: muži vedou, ženy následují, ženy se podřizují. Ženy jsou stvořeny jako pomocnice, jako pomoc je mu rovná, jako jeho protějšek. To je nekulturní věc, to je stvořitelský záměr. A tak se mají podřizovat, já věřím, radostně, ochotně, že? Jako pánu, jako se církev podřizuje pánu Ježíši, tak se má žena podřizovat svému muži. A my jako církev bychom se neměli sejít v neděli ráno s tím, jako budeme číst Boží slovo a čekám na to, co mi pán Ježíš řekne. Už se nemůžu dočkat na to, co tam bude. To je hrozný, že musím následovat pána Ježíše. Ale je to radostné, že víme, kdo je pán Ježíš, víme, jak nás miluje, víme, z čeho nás zachránil, víme, jak je úžasný a nádherný a majestátní. A tak radostně a ochotně a s radostí ho následujeme a podřizujeme se mu. A apoštol Pavel, vedený Duchem Svatým, nám říká: ženy, podřizujte se svým mužům jako pánu. Radostně, ochotně. Samozřejmě ve všem, co nejde proti Bohu. Že? Pokud je něco, v čem nás muž vede proti Božímu slovu, Skutky 4. kapitola 19. verš, apoštolové se ptají: posuďte sami, zda je správné poslouchat lidi více než Boha. Že? Když přišli za apoštoly a řekli: máte zakázáno kázat v Jeruzalémě, nebo kde to kázali, tak oni říkají farizeům: vy nám řekněte, máme poslouchat Boha, nebo máme poslouchat vás? A ta odpověď je jasná. Vždycky posloucháme Boha. Tak když muž vede někam k tomu, aby žena dělala něco, co je nebiblického, co je proti Pánu Bohu, tak tam samozřejmě potřebujeme poslouchat Pána Boha. Ale všimněte si, že tam není napsáno, že se má podřizovat pouze dobrým mužům, že se má podřizovat pouze moudrým mužům, že se má podřizovat pouze dokonalým mužům. A není tam dokonce ani napsáno: podřizujte se, pokud vás oni budou milovat. Že to tam není. Boží slovo volá ženy k tomu, aby se podřizovali. Ať už máte moudrého nebo hloupého, ať už máte věrného nebo nevěrného, ať už máte zbožného nebo nezbožného. Boží slovo říká: podřizujte se. 1. Petrova 3. kapitola 1. a 4. verš, dávejte pozor. Stejně se i vy, ženy, podřizujte svým mužům, aby ti, kdo neposlouchají Boží slovo. Pokud máte manžela, který je křesťanem, ale neposlouchá Boží slovo, anebo jste v manželství zjistili, že na začátku se tvářil jako křesťan, ale ve skutečnosti není křesťan, neposlouchá Boží slovo, i tak se mu máte podřizovat. Proč? Aby byli beze slova získáni jednáním svých žen, až spozorují vaše čisté chování v bázni, vaše ozdoba, ať není vnější, splétané vlasy, navlékání zlatých šperků, oblékání šatů. Já bych jenom dodal, to nejsou špatné věci. Jsou lidé, kteří řeknou: jsi v církvi, jsi křesťan, nesmíš si splétat vlasy a nesmíš nosit náušnice. Je dobré, že si splétáte vlasy, je dobré, že nosíte náušnice a ženy, prosím, čiňte to, je to dobré. Já jsem vděčný za to, že moje manželka se dneska zkrášlila, ne, že by to potřebovala. Budou se vysvětlovat hodně věcí po cestě zpátky. Ale jsme za to vděční, že? A tady ten text neříká: to nedělejte, je to špatné, je to hříšné. A co ten text říká je: spíš na tyhle věci se zaměřte, na toho vnitřního člověka. To, co je ještě důležitější než ty vnější věci, jsou ty vnitřní věci. Vaše ozdoba ať není vnější, splétané vlasy, navlékání zlatých šperků, oblékání šatů,
Nýbrž skrytý člověk srdce v nepomíjitelnosti tichého a pokojného ducha. Tak sestry, pokud budete mít muže, který neposlouchá Boží slovo, máte o to větší důvod se mu podřídit, proto abyste ho získali svým jednáním. Nevíte, jak na to? A možná si říkáte, jsem v životě nebyla v takové situaci. Co mám dělat? Jak mám žít? Jak to zvládnu? Nevím si rady. Případně se chci připravit na manželství a chci všechny tyhle ty věci dělat. Titovi 2. kapitola 3. verš. Podobně starší ženy, ať se chovají úctivě, nejsou pomlouvačné, ani nejsou zotročeny přílišným pitím vína. Dávejte pozor, co znamená starší ženy, ať moc nepijí, ať moc nepomlouvají, ale co mají dělat? Ať vyučují mladé ženy. To znamená, pokud jste mladé ženy a nevíte, jak to funguje v manželství, a máte nějaké otázky, a nebo až budete v manželství a řeknete si, tohle jsem nečekal, tohle mi nikdo neřekl, potřebujete najít starší ženy, s kterými můžete mluvit, které vás budou učit. A co vás budou učit? Mladé ženy, ať vyučují mladé ženy v dobrém a vedou je k tomu, aby měli rádi své muže a děti, byly rozvážné, cudné, pracovité v domácnosti, dobré, poddané svým mužům, aby slovo Boží nebylo haněno. Tak potřebujete starší zbožné ženy, které vás budou vyučovat, které vám ukážou, jak život funguje, jak to Boží slovo funguje v praxi. Bylo to jedinečné. My jsme s bratřími ze Slovenska byli minulý týden v Brně na konferenci, já jsem tam byl s manželkou a po té konferenci přišla manželce zpráva od slečny, které já předpokládám je 15 let, 13 let, 15letá dívka. A psala mé ženě otázku ve smyslu, ty jsi starší žena v Kristu, můžeš mi prosím poradit, jak žít zbožný život? Co jsou některé věci, které by si doporučila mně, 15leté křesťance, jak žít zbožný život? Něco v tom smyslu. Já jsem byl nadšený, protože tato žena, tato mladá dívka ví, co potřebuje dělat, že potřebuje někoho staršího, kdo jí ukáže. A její rodiče jí vedli tím správným směrem a v jejím sboru jí vedli tím správným směrem, že má hledat starší ženy. A už nyní se připravuje na ty věci, které jsou před ní. A možná to ani netuší, ale to je jedinečné pozbuzení. A tak sestry, to podřízení se je, jak nejlépe naplníte ten váš Bohem daný úkol. Nebo to, že jste ženou, je nejlépe naplněno v tom podřízení se. Já jsem se ptal otázku těch bratří a sester, kteří přijeli se mnou v autě, jestli vědí, co apoštol Pavel říká Timoteovi, že jsou 3 věci, které chce, aby učil mladé vdovy. V 1. Timoteovi 5.14 apoštol Pavel říká, chci tedy, aby se mladší vdovy vdávali, rodili děti a vedli domácnost. Že spousta lidí ze světa přijde a řekne, no jo, podívejte se na to je to křesťanství, to jsou ty křesťané, to jsou ty chlapi, jenom aby žena byla někde zavřená v komůrce, aby rodila děti, aby se starala o kuchyni, aby mu vařila a všechny tyhle ty věci, ale bratři a sestry, my se za chviličku dostaneme k mužům a co mají dělat muži a jak mají milovat ty ženy. A uvidíte, že nic není více vzdáleno pravdě, než to, že by Bible učila žena někde v koutku, rodit děti o 106, vařit večeře pro manžela, zatímco on se kouká na hokej. A když mu náhodou přinese do toho obyváku to jídlo a na něco se ho zeptá, tak jí musí zkrátit řetěz, aby zůstala v té kuchyni. To není, co Boží slovo říká. To není, co Boží slovo říká. Ale Boží slovo říká mladším vdovám, a já bych si dovolil říct i mladým ženám, aby se vdávali, aby rodili děti. Děti jsou požehnáním od Hospodina. Aby vedli domácnost. To je váš Bohem daný úkol v tom, jak se podřizujete. Bratři, zkráceně, přísloví 31, tohle je žena, kterou chcete. A ženy, tohle je žena, kterou chcete být. A do které potřebujete dorůstat. Přísloví 31, 11. verš, její manžel jí může důvěřovat. 12. verš, působí svému muži dobro. 13. verš, se zálibou pracuje svýma rukama, není lína. 14. verš, vstává ještě, když je noc. To znamená, není to nastěnka, není to marfuška, je to nastěnka. Jo, jestli si máte tady na Slovensku mrazíka, marfuška, vyspává, nastěnka už za úsvitu tam. To je to, co je tady napsáno. Vstává ještě, když je noc,
chodí spát pozdě. Ne kvůli tomu, že chodí s kamarádem na skleničku, ne kvůli tomu, že je ještě po zavírací době v nějakém butiku, ale protože se stará o tu domácnost, protože se stará o její děti, protože to je ta oblast, ta sféra toho jejího působení. 20. verš je štědrá k chudým. Není drž grešle, nemyslí jenom na sebe, není sobecká. 25. verš je silná, důstojná, s úsměvem vyhlíží budoucnost. Proč? Protože důvěřuje Hospodinu. 26. verš je moudrá. Bratři, pokud si budete muset vybrat mezi buď moudrá nebo hezká, běžte vždycky s moudrá. Pokud můžete mít i moudrou, i hezkou, tak je to fajn. A kdybyste si museli někdy vybrat, jestli moudrá nebo hezká, vždycky chcete jít s tím moudrá. No? Ta krása je pomíjivá, ta moudrost moc ne. Je laskavá. 27. verš. Stará se o domácnost, to znamená pozorně sleduje chod svého domu. Nejí chléb lenosti. 28. verš, dávejte pozor, její synové, její manžel jí chválí. To je něco jiného, než zalez do kuchyně, udělej mi večeři a potřebujeme dalšího syna, aby jsme měli někoho, kdo nám pomůže v baráku, že její synové, její manžel jí chválí. A jsou rádi, a jsou vděční a opěvují ji, protože je dobrou, moudrou, zbožnou, pracovitou, nelenivou ženou. Bojí se Hospodina, 30. verš. Dělá přesně to, co jako žena dělat má. K boží slávě, pro dobro její a její rodiny. Proč se má žena podřídit svému muži? Efeským 5.23, neboť muž je hlavou ženy, jako je Kristus hlavou církve, a on je zachráncem těla, ale jako církev je podřízená Kristu, tak i ženy ve všem svým mužům. Jaká je role muže? Jaká je role muže? 25. verš. A bratři, teď dávejte dobrý pozor, teď se vrhneme na vás. 25. verš. Muži, milujte své ženy. Bratři a sestry, tohle je příkaz pro muže, aby milovali své ženy. A všimněte si, že mužům není přikázáno, aby ženám vládli, že? Tady není napsáno, muži vládněte svým ženám. Ten příkaz podřídit se byl dán ženám. Mužům není přikázáno, aby vládli ženám. Mužům je přikázáno, aby je milovali. Je to příkaz, to znamená, že neexistuje, že přestane svoji ženu milovat. Už se vám to někdy stalo, že možná vaši rodiče jednoho krásného dne přišli a řekli, a už nemiluji tvoji maminku, budeme se rozvádět. Nebo možná máte nějaké příbuzné, kteří řekli, hele, už nemiluji tvoji mámu, už nemiluji tvoji tetu, a už to ze mě vyprchalo, budeme se rozvádět, najdu si někoho nového, koho budu milovat. Bratři a sestry, Boží slovo nám přikazuje, aby jsme milovali. A pokud se někdy dostanete do situace, že nemilujete svoji ženu, máte pouze jednu cestu ven. To je činit pokání, protože jste porušili Boží příkaz, a pokračovat z Boží milosti v tom, že ji milujete. Neexistuje, že křesťanský manžel přestal milovat svoji ženu. A pokud k tomu z nějakého mě nepochopitelného důvodu došlo, tím, že jsme hříšníci, tak činíme pokání a následujeme Pána Boha v těch přikázáních, které nám dává. Jak ji máme milovat? Já se pokusím velice rychle 4 nebo 5 věcí. Ta první věc, jak máš milovat svoji ženu. Jak musíš být připraven milovat svoji ženu. Když půjdeš a zeptáš se jí, vezmeš si mne, tak si chceš uvědomovat, tohle je ta láska, kterou já tě chci milovat. Ta první věc je sebeobětující se láska, jako i Kristus miloval církev a sám sebe za ní vydal. Jaká zodpovědnost? Jak ohromný úkol, jak ohromný standard milovat ženy, své manželky, tak jako Kristus miloval církev. Sebeobětující se láskou. Nemyslet na sebe, nemyslet na své ego, nemyslet na své cíle, nemyslet na to, jak ona může sloužit mně, ale na to, jak já můžu posloužit jí. V čistotě, v svatosti, v růstu za Kristem. Jak můžu každý den sloužit jí, aby byla více podobná Pánu Ježíši Kristu. To je něco vzdáleně, a to je něco dramaticky odlišného, než ona je zde pro mne. Ona bude sloužit mne. Skutky 20. kapitola. Kristus vykoupil církev svou vlastní krví. To je sebeobětující se láska. Římanům 5. kapitola 8. verš. Kristus zemřel za svou církev, když jsme ještě byli hříšní. Není to nádherné? Pán Ježíš Kristus nás miloval, když jsme ještě byli hříšní. Ta jeho láska nebyla láska způsobem, ty jsi teďko byla hodná na mě, já teďko budu hodný na tebe. Ty jsi teďko udělala něco pro mě, tak já něco udělám pro tebe. Ty jsi mě teďko následovala, tak já tě za odměnu budu milovat.
Ta Ježíšova láska, kterou my máme mít, je láska sebeobětující se. Ještě když naše žena byla hříšná, ještě když pro nás nic neudělala, ještě když šla proti nám, tak ji sebeobětující se způsobem milujeme. 1. Petrova 3.7, a můžete se podívat, já to přeskočím, ale chtěl bych zaměřit pozornost na to, co všichni znáte. 1. Korinským 13, že? Lidi často přijdou a řeknou, to kázání bylo nepraktické. Ne za mnou, já mám vždycky praktická kázání. Ale někdy si říkáme, to kázání bylo nepraktické. Muži, bratři, chcete aplikaci do vašeho života, jak máte milovat své ženy? A mimochodem, pokud ještě ženu nemáte, vaše maminka může být dobrým tréninkovým polem. Ano, pokud máte maminku, snažte se milovat maminku tímhle způsobem, protože pravděpodobně, jak se chováte ke své mamince, tak se budete chovat ke své ženě. Pokud máte sestru, můžete trénovat 1. Korinským 13. kapitola, abyste byli připraveni na svoji manželku. A všimněte si, že v té 13. kapitole jsou to všechno slovesa. Láska nejsou slova, láska nejsou myšlenky, láska není nějaká idea, láska není nějaký pocit. Láska v 1. Korinským 13. kapitole jsou slovesa. Láska je akční, láska něco dělá, láska nějakým způsobem jedná. Je trpělivá, je dobrotivá, nezávidí, nevychloubá se, není domýšlivá, nejedná nečestně, nehledá svůj prospěch, není to o mně. Nerozčiluje se, nepočítá zlo, neraduje se z nepravosti, ale raduje se spolu s pravdou. Všechno snáší, všemu věří, ve vše doufá, všechno vydrží. To je, jak my, jako muži, máme sebeobětující se způsobem velice prakticky milovat své ženy. Nevíš, jak máš milovat svoji ženu? Buď trpělivý, buď dobrotivý, nezáviď, nevychloubej se, nebuď domýšlivý, nehledej svůj prospěch, nerozčiluj se, nepočítej zlo. A mimochodem, bratři a sestry, ten největší zabiják manželství je, když počítáme křivdy, když neodpouštíme. Když si píšeme dlouhé seznamy toho, co nám udělal. Pokud chcete mít dobré, zdravé a bohoslavující manželství, nepočítejte zlo. Vyznávejte si hříchy, odpouštějte si. Mějte čistý štít jeden před druhým. Ten druhý bod je očišťující lásku. Všimněte si, a já už budu končit, Petře, já se omlouvám, nedostaneme se asi na svědectví, ale to nevadí, Boží slovo je lepší. A ten druhý bod je očišťující lásku, 26. verš, aby ji posvětil, když ji očistil vodní koupelí. Nyní nám dám příklad Krista. A muži, milujte své ženy, jako Kristus miloval církev. A muži, dívejte se na to, jak Kristus miluje církev a z toho se učte. To vám ukáže, jak máte milovat své ženy. První věc, sebeobětující se láskou. Druhá věc, očišťující láskou. Aby ji posvětil, aby ji očistil v slovu. Aby postavil slavnou církev, která by neměla poskvrny ani vrásky, která by byla svatá a bezúhonná. To znamená, bratři, vy se potřebujete ptát otázku, jak můžu očišťovat svoji ženu. Jestli chcete večer umýt nohy, to je fajn, to můžete, je to dobré. Ale jak ji očišťovat v tom duchovním smyslu? A ta odpověď je jednoduchá. Vodní koupelí v slovu. Musíte udělat všechno pro to, aby vaše žena byla v slovu. To znamená, buď se s ní sdílet o duchovních věcech, a číst s ní Bibli, mít rodinnou pobožnost nebo rodinné setkání nad Biblí. Potřebujete být těmi, kdo ji táhnou do sboru, kdykoliv jsou dveře do sboru otevřené. Vy jste tam, abyste mohli být omýváni tím slovem. Dopřát jí čas na to samostatné studium, modlit se za ní, chránit ji před pokušením. To je taky velice dobrý způsob, jak ji budovat, aby byla svatá. A další dobrý způsob je neprovokovat ji k hříchu, že? A my muži víme, když už jsme v tom manželství, kde jsou ty čudlíky, že? Někdy je vichřice a bouře jenom jeden čudlík daleko. Mezi 4 očima u nás doma lítávaly talíře a skleničky. Nejrůznější nádoby. Jednou i židle. Nikdo nebyl zraněn. Žádná zvířata nebyla zraněna v průběhu našeho manželství. My jsme měli velice takové italské manželství. Boží slávě a z boží milosti jsme přežili. Ale neprovokovat jich k hříchu. Neprovokovat jich k hříchu. A řeknete nějakou památnou větu, na kterou si potom hodně dlouho pamatujete. Možná ještě déle. A provokujete jich k hříchu. Opravdová
pravá láska má vždycky zájem o svatost, o čistotu a o bezúhonnost. Bratři, pokud jste ve vztahu, pokud budete ve vztahu, pokud milujete tu sestru v Kristu, kterou si chcete vzít, budete vždycky usilovat o svatost, o čistotu. Pokud ne, milujete sebe, ne tu sestru. A to je jeden z důvodů, proč si myslím, že to chození je tak strašně nebezpečné. Protože nás to svádí, protože nás to pokouší. Já jsem fyzický člověk, já jsem sexuální bytost. A myslím si, že nejsem jediný divný, který to má tak nastavený. A pokud usilujeme o svatost a čistotu církve, tak jako ní usiluje Kristus, budeme dělat všechno pro to, aby v tom vztahu, když přijde na to chození, který já nemám moc rád, nebo v tom manželství, tak budeme usilovat tu svatost a čistotu. Třetí, předposlední věc, starající se láskou. Tak to už jsou povinni i muži milovat své ženy jako svá těla. Kdo miluje svou ženu, miluje sebe. Neboť nikdo nemá své tělo v nenávisti, ale živí je a pečuje o ně, jako i Kristus o církev. Vždyť jsme údy jeho těla, z jeho masa a z jeho kostí. To znamená, nic dobrého jí neodepřeje. Všechno dobré, co může jí dát, a jak se o ní staráme tou starající se láskou a před vším zlým jí chrání. A někde je velice zásadní chyba, když muž vnímá svoji manželku jako uklizečku, jako kuchařku, jako pračku, jako myčku, jako nástroj na uspokojení. Když on je králem a ona tím poddaný, někde je něco velice špatně. A když je to žena, která vydělává na rodinu a muž je doma na mateřské, někde je něco špatně, protože muž má vést, muž se má starat, muž je povinný živit a pečovat o tu ženu. To je, jak je to Bohem nastavené. To znamená očišťující se láska, starající se láska a poslední věc je nezlomná láska. My už jsme to dneska četli, ten 31. verš. Proto opustí člověk otce i matku a přilne ke své ženě a budou ti dva jedno tělo. My máme milovat nezlomnou láskou. Není žádná jiná žena. Moje mysl je upřená na tuhle jednu, mé srdce patří téhle jedné, mé oči jsou pouze na ní. Bratři a sestry, já bych vás chtěl moc pozbudit na závěr. Dávejte velice dobrý pozor na to, koho si jdemete. Ta jediná horší věc, než přát si být v manželství, je přát si, abyste v tom manželství nebyli. Rozumíte mi? My se někdy tak strašně těšíme na manželství. A manželství je pro nás tak ohromnou modlou. Říká se, to nevydržíme, potřebujeme chlapa, potřebujeme ženskou, potřebujeme prostě mít manželství a mít děti a postavit barák a zasadit strom a já nevím co. A nebudeme šťastní, dokud nebudeme v manželství. A to manželství se nám stane takovou modlou. Víš, přísloví 31, to je moc vysoký standard. A jestli má být křesťanka nebo křesťan, víš, to je moc vysoký standard a určitě, když půjdeme do manželství, on ho Pán Bůh zachrání a spasí. A začneme stavovat z těch našich standardů, protože je to naše vůle, ne Boží vůle, je to naše cesta, ne Boží cesta, je to naše načasování, ne Boží načasování, je to náš plán, ne Boží plán. A ta jediná horší věc, než doufat, abyste byli v manželství, je doufat, abyste v manželství nebyli. Podívejte se na to, co říká Pán Ježíš Matoušovi 19. kapitole, co říká apoštol Pavel v 1. listu Korinským 7. kapitole a podívejte se na to, co říká Boží slovo o manželství. Je permanentní. Pokud jste si vzali někoho nevěřícího, jsou dvě cesty ven. Buď že umře, nebo že od vás odejde. Co budete dělat potom? O tom taky Boží slovo mluví. To znamená, to jsou velice vážné věci. Dávejte pozor na to, koho si vezmete. Bratři, proč byste měli milovat své ženy tímhletím způsobem? Co je tím motivem? 32. verš. Toto tajemství je veliké, vztahuje je však na Krista a na církev. Ale také jeden každý, ať z vás ať miluje svou ženu jako sám sebe a žena, ať se bojí svého muže. Ten důvod, proč my jako muži milujeme ženy tímhletím způsobem je, protože je to obraz Krista a církve. Protože Kristus je naším příkladem. Protože my jsme v tomto způsobu příkladem Krista. A tak chvála Pánu Ježíši za to, že tam, kde jsme my slabí, on je silný. Chvála Pánu Ježíši za to, že tam, kde my jsme byli hříšní, tak on nás vykoupil z našich hříchů. Chvála Pánu Ježíši za to, že tam, kde my padáme, tam on nás posiluje a on nás staví. A tam, kde my jsme nevěrní,
on je věrný. Chvála Pánu, že si nás nevybral na základě našich skutků, ale že si nás vybral na základě své lásky a své vůle. Že nás vybral ke spasení, že ze svých nepřátel udělal své přátelé, že nás adoptoval do své rodiny. Že nás vybral, že nás vykoupil, že nás očistil, že nás učinil tou slavnou církví. A já bych se vás chtěl zeptat jenom jednu jedinou otázku na závěr. Znáte tohohle Krista? Znáte toho Krista, který je nám prezentován v tomhletom textu? Znáte Krista, který vykoupil svoji církev? Znáte Krista, který zachraňuje hříšníky? Znáte Krista, druhou osobu Boží Trojice, jako Pána a Spasitele? Znáte ho jako tu zástupnou oběť, která umírala na tom Golgatském kříži? Jako tu zástupnou oběť, která vzala vaše hříchy na sebe a výměnou vám darovala jeho spravedlnost. Znáte Krista, který třetího dne vstal z mrtvých. Všimněte si, že se vás neptám na to, jestli jste členem nějaké církve, že se vás neptám na to, jestli jste pokřtěni, že se vás neptám na to, jestli vaši rodiče jsou křesťani, kteří chodí do sboru, že se vás ani neptám na to, jestli jste každý týden pravidelně na tomhle místě, ale že se vás ptám, jestli znáte Krista jako Spasitele, jestli vás Bůh usvědčil ve vašem srdci z hříchu, a jestli vám dal dar víry, kterou jste přijali, tu Boží oběť, a přijali jste Krista jako Spasitele, jestli vám Bůh dal dar pokání, abyste mohli činit pokání ze svých hříchů a odvrátit se od svých hříchů. A jednoho dne jste šli a milovali jste hřích a nenáviděli jste Krista, a druhý den z Boží milosti jste milovali Krista a nenáviděli hřích. Znáte tohohle Krista? Jste součástí jeho církve, jste součástí jeho nevěsty. Těšíte se na den, kdy budete spolu s ním na té hostině Beránkově v nebesích. A netěšíte se na nebe kvůli tomu, že tam budou domy, které jsou pro vás připravené, a netěšíte se na nebe kvůli zlatým cestám a kvůli všem těm věcem, a že tam nebude nemoc a strach a slzy, ale těšíte se na nebe kvůli tomu, že tam bude Ježíš Kristus, váš Spasitel. Je mnoho lidí, kteří se těší do nebe. To jediné, co jim v tom nebi překáží, je Kristus. Chápete, co znamenaly ty jeho probodené ruce? Chápete, co znamenala ta jeho zástupná oběť? Že jsme spaseni, zachráněni, vykoupeni z našich hříchů pouze z milosti, pouze vírou a pouze v Pánu Ježíši Kristu. A pokud tady sedíte toho dnešního večera a neznáte Krista, tak já vám chci říct, že ty dveře do ráje jsou i toho dnešního večera otevřené. Že Boží slovo vás vybízí k tomu, aby vy slyšíte tu zprávu o Pánu Ježíši Kristu. A slyšíte, že on je mocným králem a on je zachráncem a on je Pánem a stvořitelem a vy jste hříšníky. Že máte činit pokání, že se máte odvrátit od svého hříchu, že máte vyznat své hříchy a prosit Boha o odpuštění. A Bůh je věrný a odpouští naše hříchy. A máte vložit svoji důvěru v Pána Ježíše Krista, odvrátit se od svého hříchu, spolehnout se svojí záchranou pouze na něj a následovat. A dnešního večera vám Boží slovo přikazuje, abyste se vzdali sami sebe, abyste umřeli sami sobě, abyste činili pokání ze svých hříchů a vložili důvěru v Pána Ježíše Krista. Abyste již nebyli jeho nepřáteli, ale abyste byli jeho dětmi. Abyste nebyli vyvrhelem, abyste nebyli hříšníky, kteří budou trávit věčnost v pekle, ale abyste byli jeho nevěstou. Abyste byli na té svatbě beránka. Abyste se radovali se svým nebeským Otcem, s Pánem Ježíšem Kristem, Božím Synem a Duchem Svatým v nebesích. Tak Pane Bože, Otče náš, ti děkujeme za Krista, děkujeme ti za církev, děkujeme za to, že jsi stvořil muže a ženu. Děkujeme za to, jak jsi je stvořil, jak nádherně jsi je stvořil. Děkujeme za to, jaké role jsi jim dal. Děkujeme za to, že můžou být jedním tělem, že můžou prožívat intimnost, jaká není v žádném jiném vztahu. Že v té intimnosti můžeme zakoušet, jaké to bude, až budeme sjednoceni s tebou, až budeme v nebesích, až nebude žádný hřích, až nebude hříšné tělo, až nebude hříšný svět. Ale budeme v tom věčném sjednocení s tebou, budeme tě vidět takovýho, jaký jsi. Bože, prosím o to, aby jsi chránil tohleto stádo. Děkuji ti za bratry, kteří ho vedou. Prosím tě, aby žili v čistotě a ve svatosti, aby usilovali o svatost těch bratří a sester, kteří jsou kolem nich. Prosím tě za to, aby si chránil manželství, jestli jsou v tomto společenství některá manželství. Prosím tě o to, aby pro ty, pro které máš připraveno manželství, aby si jim dal trpělivost, aby se spoléhali na tebe, aby se připravili z tvé milosti na to být mužem a ženou podle tvého srdce.
Bože, prosím tě za ty, pro které máš dar zůstat svobodnými, aby využili svoji svobodu k tomu, že ti budou sloužit. Čas je zkrácený. A je tolik lidí, kteří jsou kolem nás, kteří potřebují slyšet ta evangelium o tom, že Pán Ježíš Kristus je mocným zachránce. Tak Bože, prosím tě o to, aby i v těch našich manželstvích my jsme tě oslavili. Díky Bože za to, že tam, kde já jsem byl nehodným, nevěrným, neschopným, líným, špatným, hříšným manželem, že ty si dal svou milost, kterou si nezaslouží. Děkujeme. Amen. Chceme sa poďakovať Rádkovi za to, že prišiel aj s mnohými ďalšími sem medzi nás, aj za zvesť Božieho slova. Možno predsa len tak na záver, ak by ste mohli len možno pár vetami, za pár minút, rád by si mohol povedať nám, ako ste sa zoznámili, možno v takej krátenej podobe, aké to možno bolo, ty, keď si hovoril o tom chodení, že skôr si myslíš, že nie, tak ako to bolo medzi vami, ako ste sa poznali, možno tak krátko, máte na pár minút. Kdybyste chtěli jít domů, tak už běžte domů. Ale to znamená, já jsem v 18 letech jel na křesťanský tábor. Před těma 18 lety jsem Pánu Bohu vyznal mimo jiné i to, že usiluji po vztazích, chci vztahy, snažím se všechno dělat vlastní silou a vlastním rozumem a ve vlastní moudrosti a říkám, Pane Bože, jestli chceš, abych byl svobodným, tak budu svobodným a nechci dělat věci vlastním způsobem a až ty budeš mít správné načasování, až ty budeš mít správnou ženu, tak je to ve tvých rukou. A neříkám, že tohle je nějaké zaklínadlo a zaříkávadlo a že musíte zopakovat tuhletu větu a Pán vám do 6 měsíců dá ženu. Ale byl jsem v místě, kde se sloužilo Kristu a moje žena v té době tam byla také. Další rok jsem tam přijel na celé léto, Laura tam přijela opět a taková humorná věc je, že můj kamarád byl celý rok zamilovaný do Laury. Ona je cizinka, ona je zdaleka a celý rok o ní snil a básnil a byla to velice platonická láska. Já jsem mu říkal, že on je velice hloupý, protože vztahy na dálku nemají žádný smysl a to určitě nefunguje. A když potom se Laura vrátila po tom roce, jak já mu říkám, tak běž za ní a řekni jí něco. Říkala, já nemůžu. Já říkám, jak to myslíš? Celý rok. Říkám, tady je zpátky. Já nemůžu. Já ho mám velice rád, velice si ho vážím. A nechci ho tady nějakým způsobem schodit nebo cokoliv, ale on v ten moment byl velice nerozhodný. Že? A já říkám, tak já za ní půjdu a řeknu jí to. Říkám, ne, to nedělej. Říkám, já nechci, aby si zatrápil. Tak jsem za Laurou šel a prosím vás, aby to nevyznělo špatně, ale já k tomu něco dodám. Mně se v ten moment Laura nelíbila, to nebylo prostě nějaký, že prostě by jsem za ní šel s nějakým vedlejším takovýmhle motivem. A šel jsem za ní, hlavně, aby jsem si udělal legraci svého kamaráda, ale samozřejmě jsem Lauře něco kamarádovi neřekl. My jsme začali mluvit a mluvili jsme o životě, o jim, o mém, o službě, o tom, jak ona slouží, o tom, jak já sloužím, o tom, co ona by chtěla dělat v životě, jak by chtěla sloužit Bohu, jak já bych chtěl sloužit Bohu. Mluvili jsme asi 2 hodiny. Další den jsme pokračovali v těch rozhovorech o normálních věcech o rodině, o křesťanství, o věcech z písma. A další den jsme pokračovali a po 4 dnech já jsem si všiml, že můj kamarád se mnou nemluví. Tak jsem šel za kamarádem, vyříkali jsme si některé věci, dali jsme věci do pořádku a já jsem s Laurou pokračoval dál, s kamarádem jsme byli dál kamarádi, já jsem za něho velice vděčný, mám ho moc rád. Doufám, že on na mě taky vzpomíná dobré. Neznělo úplně dobře. A myslím si, že to bylo asi po 14 dnech. A já jsem přišel za Laurou a říkám, Lauro, já jsem jí to neřekl jako česky, já jsem to říkal velice špatnou angličtinou. Ale bylo to, řekl jsem mi, Laura, aby jsem si tě chtěl vzít za ženu. Protože po těch 14 dnech rozhovoru to bylo prostě, běžíte jedním směrem a někdo běží stejně rychle stejným směrem a jako chceš běžet se mnou? Tak říkám, Laura, aby jsem se tě chtěl vzít za manželku a Laura řekla něco v tom smyslu jako
jestli si to dobře pamatuju, něco takového. A potom nějakou dobu trvalo, než to rozdýchal. A já říkám, Loro, v pořádku, ona říká, já nejsem připravená, já mám školu před sebou. Já říkám, dobré, já rád počkám. A rok jsme si psali e-mail, to možná ještě e-maily nebyly, a psaníčka, dopisy, já jsem vždycky dostal výplatu jsem utratil za telefon, protože nebyl Skype a nebyly ty věci, takže to. No a potom prostě z boží milosti to jsme si psali. Já jsem prodal kolo, to byla jediná věc, kterou jsem vlastnil, tak jsem prodal kolo, abych mohl jet udělat dobrý dojem na Lory, maminku a tatínka. A jel jsem udělat dobrý dojem na Lory, maminku a tatínka a z nějakého důvodu, z boží milosti, měli rádi. A potom jsem našetřil nějaké peníze. Já si pamatuju, já jsem viděl, kolik potřebuji na prstýnek. A jak jsem našetřil, tak prostě první věc, co byla, je, že jsem vzal jsem peníze a koupil jsem prstýnek. Věděl jsem, že nemám moc peněz na výplatu, ale mám nějaký příjem. Jsem schopný nějakým způsobem malinkým mít kde bydlet, jak se postavit nějakým způsobem o Loru. Koupil jsem prstínek, Lora mi velice silně naznačovala, že ještě není připravená na ten prstínek. Já nevím, jestli jsem to řekl, ale velice jasně mi to naznačovala. A v mé hlavě to znělo jako jsem připravená. Těším se na to, doufám, že to bude zítra. Takže jsme jeli na romantickém místě, já jsem dal ten prstínek a pochopil jsem, co znamenalo to velice silné naznačování, že ještě není připravená. A říkám, dobré, já počkám, v pohodě. A já nevím, jestli to bylo za měsíc nebo za nějakou dobu, Lora mi dala velice jasný signál, že už připravená je. A já jsem ji poprosil, jestli by si mě vzala, po tom, co jsem strávil pár minut na telefonu s Lory a tatínkem, protože věřím tomu, a neříkám to jako frázi, muži, ta žena, která se vám líbí, patří jejímu otci. V dnešní době je naprosto běžné, že kluk jde, začne s někým chodit a potom, až když je všechno upečeno, tak se to oznámí otcovi. Prosím vás, jako otec, a věřím tomu, že i na základě písma, nedělejte to, je to veliká neúcta vůči rodičům, kteří se o tu ženu starají a piplají a vychovávají. Ta žena je pod autoritou otce, a vy potřebujete jít a mít slušnost a mít charakter a mít nějakou páteř v zádech a zeptat se jejího otce, který za ní má zodpovědnost, jestli s ním můžete chodit, jestli s ním můžete jít do zástupu, jestli je to v pohodě, abyste se vzali. Samozřejmě jsou otcové, kteří jsou nevěřící, samozřejmě jsou otcové, kteří vás budou nenávidět, že jste křesťané, rozumíme si, jsou některé věci, které ne vždycky tak úplně jdou. To znamená, já jsem prožil nejdelších 5 minut svého života na tom telefonu. Lory tatínek pracoval v armádě a napřed mi dal svolení jakoby s Lorou mít ten vztah, který povede ke svatbě, pak mi dal svolení, abychom se vzali a z boží milosti jsme se vzali. A první rok byl velice těžký, já jsem byl velikým sobcem. Já jsem si opravdu upřímně myslel, že když si mě Lora veme, že si bere toho nejlepšího muže na světě. Ale je to velice humorné teď. A ono to nebylo tak humorné před 12 lety. Že opravdu jsem výhra. Že opravdu se bude mít dobře. Mě je z toho trpně, ale říkám vám to spíš asi jako varování. A ta sobeckost, ta soběstřednost, toto ego, ten rok byl těžký a jedině z boží milosti, jedině díky jeho dobrotě. A my tady můžeme toho dnešního večera s vámi být jako muž a žena, kteří mají 5 dětí a slouží z boží milosti Pánu. Takže asi tak Pán pracoval v našem životě. Prosím vás, to, co neříkám, není, že jediná možnost je, někoho znáte 2 týdny a řeknete mu, že chcete vzít. Já říkám, jak to fungovalo s námi a neříkám, že to je ten správný, jediný a není žádný jiný způsob. Tak to byste pak mi nevolali, potkal jsem někoho 2 týdny, jsme se znali a
Dobré, Peťo? Super. Spokojený? A môžem ešte za teba pomôžem? Jo, Za super. tvoju službu. Pane Ježiš, ďakujeme Ti za to, že si nám dnes poslal brata Radka. Ďakujeme Ti za všetky jeho svedectvá, za to, čo si nám povedal cez Tvoje slovo. Prosím, aby si mu dal silu svietiť na tom mieste, kde je v rodine, v tých vzťahoch, v Brne, v Kužini. Prosím, aby tam mohol Tvojim slovom byť verný Tebe, aby mohli mnohí poznávať Teba ako svojho Pána a Spasiteľa. Tak mu žehnáme vernosť, Tvoju blízkosť. Ďakujeme Ti, že mohol dnes prísť medzi nás. Amen.